Dobrý večer, vážení posluchači. Dnešním hostem Svobodného rádia Studia Beta je bezpečnostní expert Jan Skalický. Pane Skalický, dobrý večer. Dobrý večer vám i posluchačům. Dnešním tématem byla další bezpečnostní rizika, která na nás tady útočí. Nejedná se tedy o osobní fyzickou bezpečnost, ale jedná se o bezpečí našich občanů, které máme ohroženo i z administrativních úkonů, tak říkajíc. Například bankovnictví. Co říkáte, pane Skalický, tomu, to, co se děje ve Švédsku, že tam pomalu ustupují od plateb v hotovosti a všichni lidé musí platit i ty nejmenší částky bezhotovostní platbou. To je podle mého názoru velmi velké nebezpečí, které uvažují naši papaláši i u nás. Jak to vidíte vy z bezpečnostního hlediska občanů? Myslím soukromého. No, z bezpečnostního hlediska, ale to je spíš o získání totální kontroly nad chováním a jednáním občana, takže to je spíš útok na svobodu. My až si už 30 let bereme Švédsko, že tam probíhá jakási pokusná laboratoř toho nového světového řádu, to znamená toho, co si víceméně ta vládnoucí garnitura na lidi může zkusit. Samozřejmě jsou tam v uvozovkách většinou jaksi o těch 10-15 let kupředu a to, co se tam děje nyní, tak můžeme očekávat, že když se to tam nějakým způsobem v uvozovkách zase osvědčí, to znamená, když jim to projde, tak tyto zvěrstva budou u nás. Co se týče tažení proti hotovosti, to máme u nás už asi 15 let, 20 let to běží, začalo to tím víceméně ustanovením finančně-analytického úřadu, tenkrát ještě ministerstva financí, který měl za úkol, že bude kontrolovat podezřelé platby a nějakým způsobem měl nějaké pravomoce na zastavování těch plateb a podávání trestních oznámení. Pak to končilo, samozřejmě pokračovalo přes zákon o omezení plateb, který sankcionuje, když zaplatíte částku větší, jak ten začíná to na 15 000 eurech do korun a přikazuje tomu občanovi, aby tu platbu, nebo i té právnické osobě, aby tu platbu prováděl prostřednictvím bankovního transferu, nemůže uhradit svůj závazek tím, že dá hotovost pod samozřejmě finanční sankcí, není to trestní čin, je to finančně postihované. Těmi prodanců toho nového světového řádu, ať už teda vědomých, kteří jsou placeni přímo tím a mají to za úkol, aby tuto zrůdnou filozofii tlačili a způsobem se a pochopitelně se za tuto šílenost staví. Tam jde o to, že už jsme si říkali víceméně v vodě, že takovým tím zlatým grálem je získání kontroly nad myšlením občana. Pane Skalický, hodně nám vypadáváte. Hodně vypadáváte. Ano. Já to zkusím vypnout a znovu zavolám, jestli to nebude lepší, ano? Zkuste. Tak, slyšíme se? Já vás slyším, nevím, jak slyšíte vy mne. Já vás taky teďka slyším, je to lepší. Je to lepší, mně se tam namontovaly nějaký všechny Skypy dohromady. Je to možné. Jenom učil jsem, jak si skončil, je o tom, že skutečně prostě jedná se o další level té kontroly víceméně moci nad občanem, s tím, že daří to vládnutí myšlenek, proto samozřejmě se kriminalizuje a ovládá ten jeho verbální projev. Taková ta verbalizovaná myšlenka. A samozřejmě to jednání občana regulováno právě i tím, že by měla být kontrolována ta jeho ekonomická činnost. To znamená, na straně příjmové samozřejmě veškeré jeho příjmy podléhají dani. Ve většině jaksi možností výdělku je vázána to, že ten výdělek je mu posílán na účet, to znamená, je nějakým způsobem monitorovatelný.
jsou postihovány nebo prostě kriminalizovány černé platby. Máme zavedeno EET, to znamená, že víceméně i ty drobné transakce se monitorují někde a jsou schovávány. A samozřejmě ta platba v hotovosti je to poslední, to schází, aby jsme ať už z toho politického nebo z toho ekonomického hlediska mohli toho občana nějakým způsobem ovlivňovat, regulovat, po případě sankcionovat. Máme občana, který chodí občas do nevěstince. Ten nevěstinec uvádím, protože to je dostatečně jako morálně zavržení hodné, ale přesto to každý chápe. A samozřejmě tam ty služby platí hotově a platí hotově proto, že si nemůže dovolit, aby na výpisu z účtu se mu objevila tato platba, protože pochopitelně k tomu má třeba přístup jeho žena. Takže to možný, jak se zlikvidují platby v hotovosti, mu vznikne problém, pochopitelně. Musí vysvětlovat, že prostě má tuhle potřebu a mít problémy doma s manželkou, anebo najít nějakou jinou cestu. Pochopitelně ve chvíli, kdy budou ty platby v hotovosti nemožné, tak vznikne další sektor, protože samozřejmě vznikne trh. A ten trh bude zaměřen na maskování těchto plateb, které si nepřejí být nějakým způsobem identifikovány, třeba v té jeho rodině, toho občana. Takže vznikne trh, který samozřejmě bude za nějaké peníze zase nelegálně zprostředkovávat tu úhradu, takže třeba na výpisu z účtu se mu objeví příspěvek na charitu a dojde tímto trhem, tímto systémem dojde k té úhradě té aktuální služby v tom, v té nevěstinci, aby ta rodina samozřejmě byla v klidu dál. To znamená, je to z hlediska té praxe, to samozřejmě vytvoří jaksi další negativní vazby, bude to mít další negativní dopady, ale říkám primárně to k na svobodu občana a snahu o získání jeho 100%. Je samozřejmě potřeba, aby všichni normální, slušní lidé se postavili proti jakýmkoliv po jakýmkoliv návrhům nebo námětům na regulaci hotovosti. Peníze tady jsou 6 tisíc let a měly by v nějaké fyzické podobě se trvat, co asi lidstvo bude nějakým způsobem fungovat, tak, abychom mohli dát spropitné v restauraci, abychom mohli prostě nějakým způsobem dát dítěti kapesné a víceméně, aby to byla skutečně naše osobní věc a nemontoval se nám do toho stát, úřad, podobní věci. Samozřejmě, že státy, úřady mají, mají metodiku, mají způsoby na to, jak nelegální platby, jak postihnout nejrůznější krácení daní, jak postihnout drogové obchody. To všechno už je vymyšlené a tohle jsou skutečně už jenom útok na občana, nic víc. Ono to tam má ještě jedno nebezpečí. Uvědomme si, že jak ten establishment, ty státy, jak pronásledují ty občany v těch zemích, kteří nesouhlasí s tím, co se tady děje, s tím nástupem v podstatě novodobého otroctví. Například teď se to zatím děje verbálně, to jsou útoky na, vzpomeňme jenom, já jsem četl teď, že byl oceněn Jarek Nohavica prezidentem Putinem, dostal nějakou medaili za napomáhání přátelství mezi národy a mě zarazila ta spoušť těch sluníčkářských nenávistných těch reakcí na to. Ale ten stát tím, že by zrušil platbu v hotovosti, tak v podstatě si vezme všechny své občany jako rukojmí. Protože pokud by se nějaký občan vymezoval proti tomu, co dělá stát, no tak stačí jeden klik a už z té karty své nezaplatí ani oběd, ani vodu, vůbec nic. To znamená, že to je ohromný nátlak, ekonomický nátlak na svobodu člověka a já to vidím jako další stupeň k zotročení evropských obyvatel. Ano, říkáme de facto to tež, je to skutečně nástroj k otroctví. Co se týče toho
toho zrušení toho občana, tého ekonomické existence, ono víceméně to jde v současné době už nyní, protože samozřejmě většina z nás má většinu svých prostředků na bankovních účtech, nemáme je doma v šuplíkách, protože se samozřejmě bojíme právě toho původního pojmu, o kterém jsme hovořili, bezpečnosti, že nám někdo vykrade byt, nebo že nás někdo přepadne, nebo něco podobného. To znamená, ty peníze nemáme v hotovosti u sebe v dostatečné množství, máme na nějakou spotřebu, na nějaké nákupy, na nějaké úhrady. To znamená, ta ekonomická likvidace je možná v současné době už teď s tím, že vám třeba někdo obstaví ty účty a vy samozřejmě neskončíte v tu danou vteřinu, jak by to bylo, kdyby byla zrušena hotovost, ale skončíte za týden. Ale skončíte naprosto, naprosto stejně, samozřejmě ty možnosti jsou takový, že si od někoho půjčím, no ale samozřejmě to teoreticky ten nákup toho jídla v té šílené budoucnosti, kdy nebude hotovost, může zaplatit soused. Jo? To je o tom, že ale je tam samozřejmě velké bezpečnostní riziko, spočívá v kolapsu sítí a blackoutu. Ve chvíli, kdyby nebyla hotovost, tak ve chvíli, kdy dojde fyzicky k blackoutu nebo dojde ke kolapsu sítí, internetu a víceméně spojení, tak pochopitelně tím pádem končí veškerý biznis, nezaplatíte prostě mlíko, rohlík, nezaplatíte vůbec nic, prostě všechno skončilo, nezaplatíte benzínu, pumpy. Takže samozřejmě to je vystavení těch občanů nejen tomu zotročení, tomu víceméně té totální regulaci, udělá z nich totální ovce, nicméně je tam i vystavení tomu riziku, že v případě, že ten stát selže v nějaké jiné oblasti, o které potom se budeme povídat, v oblasti energetické, vlastně ekonomické bezpečnosti a dojde k nějakému projevu toho selhání, který bude mít za následek výpadek, ať už napájení nebo datových toků, tak pochopitelně ta společnost tím končí. Ano, teď jste se zmínil o dalším bezpečnostním riziku a to je totální světová závislost na elektrické energii. My jsme to tady zažili, myslím, že v úterý byl ohromný vítr a vypadl proud naštěstí teda po naše vysílání asi 10 minut poté a nešel do rána. A můžu vám říct, že klasický současný dům, když nejde elektřina, tak je to opravdu velmi těžko obyvatelné. A to je další nebezpečí, které na nás tady hrozí, ta energetická bezpečnost. Máme my vůbec nějakým způsobem, jako stát, myslím, zabezpečený, pane Skalický, aby při eventuálním energetickém teroristickém útoku na energetický, třeba na rozvodny, jestli to vůbec je nějakým způsobem zabezpečené? No, zabezpečené tak. Rozvodny jsou v majetku správce sítí a ten zabezpečuje nějakým způsobem jejich ostrahu. Vysloveně centrální rozvodna, která jaksi by rozhodla o tom, že celá Česká republika bude bez proudu, tak to vysloveně takové centrální, který by byl třeba teroristický na nějaký segment sítí, by znamenal výpadek v nejkrajní, ale nemělo by znamenat blackout České republiky. Jako takový v jednom daném okamžiku to by musela být skutečně koordinovaná akce mnoha teroristů a samozřejmě věřím, že naše zpravodajské a bezpečnostní služby bdí a že by tuto jako akci nějakým způsobem zaznamenala. Tak takhle choulostivé to samozřejmě není. Nicméně i na tyto případy a třeba i na případ nějakých přírodních katastrof, které samozřejmě by, jak už jste zmínil se vítr, tak samozřejmě ten vítr může být třikrát silnější a mohou ležet sloupy vysokého napětí na celém území České republiky. I to by se mohlo stát. Máme krizový zákon a krizový zákon, který má podzákonné předpisy, které vymezují krizovou infrastrukturu, kritickou infrastrukturu. Já věřím, že tyto zákony budou v nejbližší době nějakým způsobem novelizovány a vylepšeny, protože se nedomnívám, že obsahují úplně všechno a že tu ochranu berou tak, jak by se měla brát. Ten zákon vznikl v roce 2000, kdy ta rizika byla jiná a nižší. To znamená víceméně
My jsme tenkrát schválili krizový zákon a vymezili jsme kritickou infrastrukturu a řekli jsme, máme to hotový a ono to nikdy nenastane. Tak za těch skoro 20 let samozřejmě se ta doba posunula, tak si k tomu asi budou muset naši zákonodárci někdy vrátit a zkoumat prostě, jestli třeba ta ochrana vodních zdrojů, tak. Rozvodných sítí, jak se zmínil, energetických zdrojů, zásobníků plynu, jestli je dostatečná, anebo jestli je potřeba jí posílit, nebo jestli třeba do té kritické infrastruktury není potřeba zařadit další subjekty nebo další objekty, které by nějakým způsobem jejich nefunkčnost nebo jejich vyřazení z provozu by nějakým významným způsobem poznamenaly život občanů České republiky, a já se domnívám, že ano a že ta práce na tom bude nutná. Nicméně nedomnívám se, že v současné době nám hrozí teroristický útok, který by prostě vyřadil masivně něco, ale samozřejmě hrozí ekonomická rizika, to znamená hrozí, Česká republika je kromě zdrojů uhlí, které tvoří asi 42% zdrojů pro výrobu elektrické energie, 37% je jádro, zbytek jsou nějaké obnovitelné zdroje a zemní plyn něco malinko, to jsou takové ty rychlé zdroje, které rychle nabíhají a aby vyřešili výkyvy, tak nám samozřejmě hrozí třeba výpadek v dodávkách zemního plynu. Může to být nějaká politická nepřístojnost, kterou někdo vytvoří vůči Rusku, protože my sice máme vytvořen jaksi náhradní zdroj na norský plyn, ale v poslední době skutečně ten objem na 25. norského, teď to bylo v posledních letech trošičku víc, ale já samozřejmě takoví ti optimisté, kteří říkají, no když nebude ruský plyn, tak bude ten norský a ten norský plynovod nebo ten tak já mu na to říkám, že ve chvíli, kdy v Evropě nebude ruský plyn, tak z toho Norska nedostaneme ani pšouk. Proč myslíte? A ten plyn spotřebuje Norsko a Německo. To znamená, on na nás jako nevybíde, bych řekl, jo. Ten plyn prostě, ta těžba toho plynu v Evropě je přibližně stejná jako ty dodávky z toho Ruska, to znamená to asi kolem 40%. A teďka hlásí poměrně vážné problémy v těžbě plynu kvůli geologickým problémům Holandsko, má zbývá ten norský plyn a že pochopitelně ve chvíli, kdy vypadne téměř 50% zdrojů plynu pro Evropu, tak pro nás, proč pro nějakou Českou republiku by měl vybývat plyn, který v Evropě bude chybět? Přímě řečeno si nedokážu představit, že by nějakým způsobem nás někdo saturoval. A samozřejmě to může být nejen nějaká politická nepřístojnost vůči Ruské federaci, ale to může být třeba nějaká eskalace konfliktu na Ukrajině, který je samozřejmě transitní zemí. Jo? To někam těch důvodů je, proč by třeba něco se stalo s Ruskem, s ruskými dodávkami energie do Evropy je samozřejmě mnoho. Co se týče té elektřiny, tak tam samozřejmě jsme na tom o mnoho lépe, protože atomové elektrárny jsou naše, že jo, a tam to vyčerpání paliva není tak rychlé a uhlí do uhelných elektráren si těžíme až asi na 2 miliony tun také sami. To znamená, s tou elektřinou ta krize hned tak jako nenastane a když tak budeme dopředu vědět, že se něco děje a bude čas na nějaká opatření. Co se týče toho plynu, tam samozřejmě spoléhat na zásobníky, to je, co si hrajeme na 3 měsíce a muselo by se to řešit dál. My jsme to v podstatě už před nějakým časem viděli, když začala ukrajinská krize, tak Ukrajina přestala přes sebe pouštět plyn do Evropy, protože ona neplatila Rusku a tak kradla v podstatě plyn, ruský plyn, který měl jít do Evropy. Nebo český, slovenský, německý plyn. Přesně tak a bylo to tak, že my jsme museli Slovákům, já si tenkrát pamatuju, že my jsme museli Slovákům přepouštět plyn, protože oni měli daleko menší zásoby. Byly to asi 3 neděle a blízký problémy. Takže samozřejmě ještě daleko horší situace je s ropou. Co se týče ropy, tak máme 2 zdroje. Je to ropovod Družba, to je zase ruská ropa, a Ingolstadt, IKL ropovod.
tyto ropovody k nám přivádějí ten ruský a ten Ingolštát něco pod 4 miliony tun ropy za rok, která se u nás potřebovává. A otázka samozřejmě v tom ingolštátském ropovodu by měla být arabská ropa. Já jsem rozbory nedělal, nevím. Ale i kdyby tam byla ta arabská ropa, je tam, tak samozřejmě arabský svět je svět neklidný, co tam zjde přeší. Iránu, který je významným, uvidíme dál. Cena ropy osciluje poměrně vysoko, byla až na $85 za barel, dneska je $75 za barel, což odpovídá nějakým 10 korunám za litr, když to převezmeme, tak to je zhruba třetina ceny benzínu je cena ropy na burze. A víceméně naše ropa prakticky není vhodná ke zpracování na pohonné hmoty, to je nějaká lékárenská nebo jaká ropa, máme ji naprosté minimum, takže tam jsme skutečně 100% závislí na dovozu a ta energetická bezpečnost je obzvlášť ožehavá. Máme samozřejmě správu státních hmotných rezerv, která udržuje zase nějaké zásoby pro případ krize, ale ta krize by opravdu nemohla být moc dlouhá. Co se týče významu ropy, tak ta ropa se podílí z 95% víceméně, nebo tvoří jaksi podmínku výroby potravin v 95% těch produktů potravinářských. Ropa je víceméně zase 93% podílu na dopravě materiálů. A když budete obědvat, tak si vzpomeňte, že jedna kalorie v tom jídle obsažená, kterou přijímáte, tak stojí většinou 10 kalorií v ropě, kterou samozřejmě krásně na tu přípravu toho jídla spotřebuje. To znamená, že každý z nás, jestliže denně projí nějaký 2500 kalorií, tak přibližně, jak si řečeno obrazně, projí 2,5 kila ropy, jenom proto, aby prostě jedl, protože to je ta energetická náročnost výroby těch potravin. Takže ta ropa je naprosto klíčová a samozřejmě dokážeme si představit, že prostě si vyrobíme tu elektřinu nějakým způsobem. Ve chvíli, kdy nebude plyn, je to velký průšvih a budeme to řešit nějakým náhradním způsobem, ale ta ropa je do jisté míry nenahraditelná. Já bych chtěl připomenout nějaký rok 1-2, kdy na ministerstvu průmyslu seděl ministr Gréger a jeho šéfporadcem byl nějaký pan poslanec Melčák ze sociální demokracie, on tenkrát byl šéfporadcem, pak byl poslancem, a ten přišel ze studií, která říkala, že by bylo potřeba v České republice udělat náhradní výrobu, takovou jako havarijní výrobu kapalných pohonných hmot, něco jako byl Fischer-Tropsch, který tady stavěl Hitler za války jako náhradní zdroj, když neměl ropné zdroje, nebo byla v Německé demokratické republice ten koncern Leuna. A v Jižní Africe samozřejmě to byl koncern Sasol. Jihoafrická republika před rokem 1994 byla objektí nejrůznějších sankcí, takže samozřejmě to řešila tak, že vyvinula velice dokonalý a pěkný způsob, jak vyrábět z uhlí kapalné pohonné hmoty. A tento pan poslanec tenkrát přišel právě s tím, že z hlediska nikoliv ekonomiky, ale z hlediska bezpečnosti je potřeba postavit někde záložní fabriku, která by byla schopná vyrábět kapalné pohonné hmoty z našeho uhlí. A tenkrát stála ropa $17 za barel a odborníci, ekonomové z ministerstva průmyslu to spočítali, ano, pane poslanče, máte pravdu, ale ono se to nevyplatí a až bude stát ropa $27 za barel, tak s tím přijďte. Takže tohle to nechávám bez komentáře, to je, kam je to rok nějaký 2002, 2003, kdy tato aktivita strany tohoto pana poslance, která byla ryze bezpečnostní, nikoliv ekonomická, protože samozřejmě ve chvíli, kdy dojde k nějakému průšvihu, tak se po té ceně už moc ptát nikdo. To je jedna věc. A druhá věc, ve chvíli, kdy máte a ví se o
vás, že má dní, tak ten průšvih jaksi je méně pravděpodobný, protože se ví, že jste nevydíratelný. Takže jenom k té důležitosti ropy a k tomu, že i naši politici samozřejmě to chápali a chápou a snaží se nějakým způsobem s tím něco dělat. Další takový problém, jste ho taky zmiňoval, to je voda. Já jsem čet před časem, že v Německu zachytili tajné služby nějakou skupinu teroristů, kteří se chystali zaútočit na dva největší zdroje pitné vody v Německu. Pokud by se to tento teroristické činy, anebo třeba i válečné činy, co my můžeme vědět, staly u nás, tak v podstatě dnes, když má, já nevím, myslím si tak 90%, možná, že to bude menší procento, ale kdy většina lidí je odkázána na veřejné vodovody, tak je to taky velký problém, kdyby se podařilo nějakým způsobem kontaminovat vodní zdroje. Ono nemusí být, třeba pod Prahou se to bere z Káraného, a to jsou zemní vrty a ze Želivky. Ono by stačilo nějakým způsobem to nacpat do té Želivky a voda pro Prahu by byla nepoužívatelná. Tak není to další z bezpečnostních rizik, myslím, že neosobních, ale takových celkových? No, bezpečnostní riziko voda samozřejmě je, ale co se týče té dodávky pro Prahu, tam je ještě jeden zdroj a to je Vltava pražská, která se čistí. A samozřejmě ta pražská vodárenská společnost, která to má na starosti, to má poměrně dobře ošetřené z hlediska bezpečnosti. Jsou tam třeba i ryby, které detekují nejrůznější látky, které by samozřejmě reagovaly na přítomnost a tak dále. Takže říkám, je to i jako fyzicky dobře zabezpečený objekt a ten teroristický útok samozřejmě by na takový obrovský objem vody musel být nesmírně masivní. To znamená, že ty oběti v Praze na centrální zdroj vody, to by šlo asi dělat špatně. Samozřejmě horší by bylo, kdyby někdo třeba infikoval nějakou část rozvodné sítě. To už by bylo asi horší. My jsme to měli na Praze 6 nedávno. Nebylo to úmyslné, bylo to neúmyslné, nicméně samozřejmě ten drobný problém v drobném jaksi rozsahu byl poměrně vážný, že došlo ke kontaminaci vodovodního potrubí v určité části Prahy. Samozřejmě více ohroženy jsou zdroje pro malé obce, kde to zabezpečení není a nemůže být takové, jako má třeba hlavní město. Takže pochopitelně tam by, a i ten objem vody, který tím zdrojem protéká, je menší, to znamená k tomu znehodnocení té vody nebo k té kontaminaci, by se stala zdravotně závadnou nebo nebezpečnou pro ty obyvatele, stačí těch kontaminantů podstatně méně. Takže to je právě třeba to téma na diskuzi o krizovém zákoně a o zabezpečení té kritické infrastruktury, až na jaký zdroj to bude muset jít a jak se to bude muset řešit. Ale samozřejmě, co se týče, my se pořád bavíme o terorismu, já doufám, že, jak říkám, ty naše zpravodajské a bezpečnostní služby bdí a že ta Česká republika si nebude tak koledovat o to, aby se stala jaksi terčem teroristického útoku a ten teroristický útok prostě neproběhne v tak obrovském rozsahu, aby třeba zasáhl zdroje vody. Já to už je skutečně válka a pardon? Já jsem jenom o té vodě mluvil, protože já si vůbec nedovedu představit, kdyby v takové velké aglomeraci, jako je Praha, netekla týden vůbec žádná voda. Umíte si představit, jak by to v těch bytech vypadalo? To je neskutečná představa. No ale na to stačí ten blackout. Na to stačí blackout, ano. Ano, a víme taky z historie, nebo ne, nedávné historie víme, že blackouty postihly velkou část USA a bylo to teda opravdu něco příšerného, protože tam se v podstatě zastavil život, takže ten blackout nemusí být následkem teroristického činu, ale může být následkem třeba technické poruchy, jako to bylo v těch Spojených státech. A bylo to něco příšerného, ale já si pamatuju
jaké to bylo, když nešel proud tady celou noc a člověk musel chodit s baterkou, když šel třeba na záchod a to voda tekla. A teďka, kdyby v takové aglomeraci, jako je Praha, netekla týden voda, já si to nedovedu představit. Ale říkám, na tohle to musí být legislativa, na tohle to musí být metodika, jak tyto situace řešit, jak řešit náhradní zásobování, odkud by se co bralo, kdo by co dělal, jak by se kdo každý měl chovat. Pochopitelně ty situace kritické nelze vyloučit, ale musíme se chovat tak, aby k ním pokud možno nedošlo. Daleko horším rizikem, si myslím, co se týče vody, než přímý teroristický útok je sucho. Prostě řada obcí nemá vodu, protože prostě neprší a to počasí se chová nevyzpětatelně. To znamená, my ty kritické scénáře, nebo krizové scénáře musíme připravovat nejen pro teror, ale my musíme připravovat právě pro takový běžný jev, jako je prostě, že měsíce nezaprší a jakže se teda ty občani budou k té vodě muset chovat a jak ta obec nebo jak ten kraj nějakým způsobem zajistí to, aby prostě měli co pít a měli se v čem umýt. Takže je to poměrně složitá problematika a samozřejmě nikam není to jenom o té bezpečnosti, tak jak jsme si vždycky o ní povídali, že prostě přijde někdo s turbanem a něco odpálí, ale je to skutečně naprosto komplexní pohled na všechno od toho bankovního sektoru, od těch financí, o kterých jste hovořil, od stabilita měny je velice důležitý bezpečnostní faktor, který samozřejmě v chvíli, kdy ta měna bude nestabilní, tak to vyvolá řadu dalších bezpečnostních rizik, až potom bude končit nějakým tím střílením v ulicích. Ale Česká národní banka v posledních asi 3-4 letech vyemitovala 2 biliony korun na takzvaných devizových intervencích. Samozřejmě já nejsem ekonomický expert a o tom, kolik to českého občana stálo, jak to pro něj bylo špatné nebo dobré z ekonomického pohledu, o tom by měla hovořit třeba paní Šichtařová nebo prostě někdo, kdo skutečně na to je skutečně jako kovaný. Ale já v tom vidím naopak bezpečnostní riziko a to bezpečnostní riziko vidím v tom, že ty 2 biliony korun samozřejmě někde jsou. Někdo je skoupil, někdo je drží. Česká národní banka tenkrát říkala nějakému stěžovateli, odpovídala, který je obvinil z toho, že tisknou inflační peníze, že se chovají jako Němci v roce 2022, popřípadě jako Mugabe v Rodézii / Zimbabwe, tak Česká národní banka toho stěžovatele poučila, že ty peníze netiskne, že vydává elektronicky. Já nevím, jestli ta odpověď byla z 1. dubna nebo ne. Nicméně, prostě já v tom vidím bezpečnostní riziko, že ty 2 biliony někde leží, někdo je má a někdo je v nějakou chvíli s nějakým účelem může hodit na trh. Tak, ano. A tím potopí kurz, tak jak to zažila britská nebo anglická národní banka, víceméně je tam ta pohádka o tom Sorošovi, že jakoby zbohatl, když mu de facto ten bankovní kapitál tomu Soroše si vybral a dal mu ty peníze, tak samozřejmě my jsme tohle zažili v roce 95, když to bylo jaksi víceméně ty té struktury udělali první varování Václavu Klausovi v podobě útoku na korunu, takže samozřejmě je to nástroj rizika, nebezpečí a já upřímně řečeno nevím, zda to bude použito, kdy to bude použito a za jakých okolností a za jakým výsledkem. To upřímně řečeno neřekne nikdo. Jo? Nevíme to. A nicméně skutečnost, že se vyemitovaly 2 biliony korun, které někde jsou, je bezpečnostní riziko pro Českou republiku a pro českou ekonomiku. Další takové velké riziko, a opět se vracím do Švédska, je čipování lidí. Začali to dělat zkušebně ve Švédsku a Švédové tomu tleskali. Já jsem četl názor jednoho, zveřejněný názor jednoho Švéda, který říkal, je to paráda. Já to mám, ten čip tady v té kůži mezi palcem a ukazováčkem na té dlani a já nepotřebuju kartu, já nepotřebuju klíče od domu, klíče od auta. Zkrátka já si to všechno nosím v tom čipu. Ale oni existují čipy, které dokážou, zaprvé monitorují každý pohyb a dokážou i ovlivňovat, pokud by se to dalo tady nahoru
na hlavu, tak dokážou ovlivňovat i myšlení různými elektrickými impulzy. Jak vidíte vy toto nebezpečí ovládání lidí těmi čipy? No, zatím jsem se nesetkal s čipem, a to ani při setkání s bývalými kolegy, kteří pracovali v nejrůznějších službách. Nesetkal jsem se víceméně s věrohodným prostě příběhem o čipu, který by ovládal. Ty čipy, ty, o kterých hovoříme, v současné době jsou čipy pasivní, které identifikují. To znamená, jedná se o jakýsi skleněný drobný předmět, takové zrnko rýže, které víceméně je schopné na krátkou vzdálenost identifikovat toho uživatele nebo toho nositele. My máme u nás zákon, veterinární zákon, který z platnosti od roku 2020 ukládá majitelům psů, aby byli očipováni. Dokonce některé vyhlášky, pražská vyhláška, tuším, že z roku 2005, přikazuje majitelům psů čipovat psy. Takže už to začalo samozřejmě. V rámci toho, když se ztratí nějaký dítě, tak vždycky samozřejmě zase ty užiteční idioti anebo zločinci, my nevíme, rozjedou diskuzi o tom, zda by neměly být čipované děti. Co se týče čipování dětí, tak tyto čipy, o kterých hovoříme, by při ztrátě dítěte nepomohly, protože to dítě by se nejdřív muselo najít a potom by ten městský strážník nebo státní policajt musel přiložit tu čtečku a zjistit, že to je to identifikované dítě, které se hledá. Protože to nekomunikuje se satelitem, nekomunikuje to s nějakou mobilní sítí. To znamená, ve chvíli, kdyby maminka měla očipované dítě, jakože tvojí tribal, doufám, že k tomu nikdy nedojde, tak nepřijde jí ze školy, ona spustí poplach a nic se neděje. To je to samé, jako když se vám dneska ztratí pes. Ve chvíli se vám ztratí pes, tak jdete hledat psa a když toho psa najde městská policie nebo státní policie prostě ve vedlejší obci, tak zjistí, že to je váš pes teprve tehdy, když mu k tomu, k té kůži, kde má ten čip, přiloží svoji čtečku. Ten pes nic nevystílá, nic neřeší. Takže samozřejmě smysl to nemá. Nicméně je to první krok a je to samozřejmě taková zase ta salámová metoda utahování šroubků. Loni na výstavě už byl vystavován čip, ve vztahu samozřejmě v zemědělské výstavě, který je schopen u hovězího dobytka monitorovat životní funkce a identifikovat březost, identifikovat chorobu, zvýšení teploty a samozřejmě komunikovat s tím chovatelem přes počítač. Já samozřejmě se nemohu bránit vědeckému jaksi poznání a rozvoji vědy v zemědělství. Ale to je právě to nebezpečí, na které jste vy už upozornil v začátku, v úvodu této části pořadu, kdy tenhle začátek nevinný, ten švédský, to znamená to, že projdu bránou a ona se sama otevře, nemusím hledat doklady, tak to už směřuje někam úplně jinam, protože teď je to na výstavě u hovězího dobytka, za rok to bude v domově důchodců a bude monitorovat prostě trvalé důchodce, který je v ohrožení života, protože samozřejmě bude k tomu pohádka, že právě ten čip mu zachrání život, protože to včas přivolá toho lékaře na to, aby ho oživoval. A samozřejmě potom se to rozšíří dál a mohlo by to skončit, jakmile budou vyvinuty právě ty technologie, třeba na ovlivňování té mozkové činnosti, mohlo by to skončit u toho, čím jste tento blok uvedl. Ale samozřejmě čipování lidí já považuji za zvěrstvo. Každopádně nemůžeme se bránit vědeckému pokroku. Prostě nemůžeme říkat, že nechceme kamery do měst, protože prostě ten zločin jde ruku v ruce s tou vědou. A je to totéž, jako bychom říkali, my nechceme honit zločince v autech, protože auta páchnou, my je budeme honit na koních a oni budou mít ty auta. Tak samozřejmě to takhle to nejde. Ale musíme si stanovit morální a etické hranice, kam už to nepůjde dál. Já si dokážu představit, že někdo skutečně vyrobí výrobek pro děti, pro jejich ochranu, který bude mít, já nevím, formu náramku a který bude ukazovat rodičům, to znamená oprávněným osobám, pohyb toho dítěte, aby nebylo třeba ohroženo při cestě do školy, ze školy,
pedofilem, nějakým útokem, únosem nebo něčím podobným. Dokážu si představit, že tento náramek by vyslal alarm ve chvíli, kdyby byl násilně z toho dítěte sejmut. To znamená, by vyhlásil poplach a řešilo by se prostě, že se tomu dítěti něco děje. Ale implantovat do toho dítěte nebo do toho člověka něco mimo nezbytné lékařské výkony, to znamená umělý kloub nebo chlopeň, považuji za překročení těch etických a morálních hranic, kam bychom nikdy neměli dojít. Já doufám, že nedojdeme aspoň za našeho života, protože si to nedovedu představit. A teď bych se chtěl podívat zase na další problém, a to s tím jsou potraviny. Pane Skalický, já jsem nedávno četl takovou studii o Spojených státech, kde ty vědci, myslím, že to bylo z Harvardu, vysvětlovali, proč je Amerika obézní. Ono to není jenom tím, že konzumují ty hranulky a Big Macy a podobné nesmysly, McDonald's a já nevím, co ještě, ale je to taky tím, že jsou ve všech těchto potravinách nacpané všelijaké chemické látky, glukamáty a já nevím, co všechno ještě, především to je s těmi geneticky modifikovanými potravinami, které automaticky to tělo nutí, aby jich jedlo víc a víc a proto jsou obézní. Takže já se ptám na váš názor, zdali nám nehrozí potravinové nebezpečí. Nehledě na to, že stačilo by, aby tady na týden se přestali zásobovat supermarkety a začne se rabovat po vesnicích, kde ty lidé mají přece jenom trochu samozásobení. Co se týče potravinové krize, tak samozřejmě potravinová bezpečnost je vedle energetické opět klíčová pro život občanů. Zase jsme u ropy, to znamená ve chvíli, kdy potraviny se nebudou distribuovat ve chvíli, kdy nebude ropa, protože pochopitelně nepojedou kamiony. Co se týče železničních vleček, tak na většinu, do většiny supermarketů ani skladů už ani se na ně nemyslelo, nejsou. Navíc ty železniční vlečky by zase byly obsluhovány nějakými dieselovými lokomotivama, protože ty parní máme v muzeích a většinou nejedou. Takže je to opravě. Co se týče těch vlastních zdrojů potravinových, tak z vyjádření finančního jsme soběstační z 65%. A samozřejmě je to segment od segmentu, třeba v hovězím mase jsme soběstační z 80%, ve vepřovém ze 47%, v drůbeži z 58%, v mléce jsme zcela soběstační, ku podivu, ve vejcích z 80%. Ale dovážíme 2/3 zeleniny, dovážíme 15% brambor, dovážíme nějaké obiloviny. To znamená, že víceméně my bychom měli mít za cíl, a tento cíl vytýčil ministr bývalé vlády, pan Jurečka, a ten v roce 2016 na nějakém zemědělském jaksi fóru pronesl, že by Česká republika do roku 2030 měla být soběstačná v těch segmentech potravinářské výroby, které je schopná vyrábět. To znamená, nemůžeme být soběstační v banánech, v kakao, v kávě. Ale můžeme být soběstační právě v těch bramborách, v obilovinách, ve výrobě masa. Tam by to samozřejmě mělo nějakým způsobem fungovat. Samozřejmě, že zase funguje-li trh a bohužel teda i ty pokřivené zemědělské dotace, v řadu produktů je výhodnější dovést, ale zaprvé tím dovozem se likviduje zdejší pracovní místo, likviduje se samozřejmě zdejší produkce, to znamená, tento stát nějakým způsobem toho vyrobí méně a bude méně ekonomicky silný, to je první aspekt. A druhý aspekt, ve chvíli, kdy tady ta výroba zanikne, tak se Česká republika stává opět vydíratelnou zemí z hlediska potřeby dovozu potravin, což je samozřejmě jaksi klíčová věc. Mám většina lidí současně, zejména těch mladých, vůbec jim jaksi namyslné, jaksi nepřijde, že by taky potraviny nemusely být. Ani já jsem nezažil vysloveně třeba lízkový systém, přídělový systém nebo něco podobného, zažili to moji rodiče, zažili válku. A samozřejmě
Ale nelze vyloučit, ať už přírodní nebo nějakou sociální katastrofu, která by tento negativní stav mohla přinést. A musíme samozřejmě s tím počítat, co si vyrábíme tady, tak to je naše a pochopitelně zase z hlediska bezpečnosti ekonomové budou mít třeba jiný názor, zemědělci mohou mít zase jiný názor, ale z hlediska bezpečnosti, jakože mě zajímá ta bezpečnost, jsem proto, aby Česká republika byla schopna vyrobit pro každého svého občana 2,5 tisíce kalorií na den, to znamená, aby tady nikdo netrpěl podvýživou, aby v tom byly patřiční vitamíny, aby v tom byly patřiční bílkoviny, to znamená, aby víceméně v případě jakékoliv krize, která může ve světě nastat nebo v Evropě nastat, tak aby víceméně byla výživa občanů České republiky zajištěna. Ano, my jsme byli, já jsem četl nějakou statistiku, že my jsme do roku 90 byli potravinově soběstační, kromě, jak jste říkal, té kávy, těch jižních plodů a tak dále, ale dneska se podívejme, že se dovážejí i tak tradiční plodiny, jako jsou brambory. My tady sice jste říkal, že jsme soběstační v mléce, ale podívejte se, kolik sýru se dováží třeba z Polska. A co se týče těch potravin, tak tady máme dvoje potraviny. Jedny jsou určeny pro západní Evropu a ty též potraviny v tom též balení mají úplně jiné složení pro jsou naše české supermarkety. Klasické je to třeba u uzenin z Polska. Všichni lidé, kteří můžou nakupovat v Polsku, bydlí tam v tom příhraničním, tak říkají, že polské uzeniny v Polsku tak to jsou daleko lepší než ty, které tam máme tady. A já jsem nedávno četl takové prohlášení polských výrobců, že oni ty potraviny pančujou pro český trh na žádost řetězců, aby byla nižší cena. Tak co si ano, o tom myslíte? To je to též jako s čínskými výrobky. Čínské výrobky, strojírenské nebo jakékoliv jiné, mají na českém trhu poměrně špatný zvuk pro nekvalitu. Ale když se zeptáte toho čínského dodavatele, no tak vyrobili jsme vám, co jste chtěli, co jste si objednali. Přesně tak vám to řekne ten polský řezník, vyrobíme vám, co si objednáte. Když si objednáte salám, kde bude na 100 gramů salámu 140 gramů masa, tak ho dostanete, ale samozřejmě ta cena bude jiná, než když to bude nacpaný nějakým separátem. Že? Ano, ano, to je jasné. Ještě jsme se nezmínili o jedné komoditě, pane Skalický, která z hlediska té vyšší bezpečnosti státu je docela, my jsme se už toho dotkli, co se týče třeba ropy nebo to, ale vůbec surovin. My jsme tady měli vlastní výrobu skvělého železářského zboží, ocelí, poldovka byla významný. Dneska se to u nás téměř kromě tamhle Ostravská, ten micelor acelor, nebo jak se to jmenuje, mital acelor, což je indické, nevyrábí. Nehrozí nám tady eventuální nebezpečí ze surovinového nedostatku? No, Česká republika není obdařená příliš jaksi velkými zdroji nerostných surovin. Je to dáno i to, že to území České republiky není veliké. A samozřejmě, co se týče třeba výroby železa v České republice, tak ty zdroje rudy hlavně, zejména rudy, na území České republiky příliš nejsou a ta ruda se musí dovážet. Dovoz rudy je samozřejmě nákladný, protože dovážíte obrovský objem, obrovskou hmotnost a toho výrobku z toho je poměrně málo. To znamená, je lépe asi dovést přímo to železo. Už hotové ze zemí, které tou rudou nějakým způsobem oplývají. Tady se naskýtá spolupráce s Ruskem, kde asi by nebyl problém prostě třeba zainvestovat do nějaké výroby tam. A dovážet prostě ten výrobek, který samozřejmě jehož dovoz bude podstatně levnější než dovoz rudy, koksovatelného uhlí, vyrobení koksu a samozřejmě vytavení železa. Je to samozřejmě o tom, že musíme využívat poměrně velice striktně druhotné suroviny, to znamená
nějakým způsobem řešit prostě zpracování druhotných surovin. O to se stará ministerstvo průmyslu, ministerstvo životního prostředí. Já si myslím, že v naší republice poměrně dobře. A to nakládání s těmi druhotnými surovinami nějakým způsobem funguje. Co se týče těžby ostatních kovů, tak je to zase o tom zvažovat vlastní těžbu, která je ekonomicky při současných cenách nevýhodná, nicméně pro Českou republiku skýtá určitou bezpečnost, stříbro, podobné věci, zlato, a nebo se spolehnout na ty zahraniční zdroje. Asi bude, že ty suroviny tady v těch našich oblastech určité jsou, asi bude dobré tam nechávat určitou možnost otevření té těžby v nějaké kritické situaci, anebo i v situaci, kdy ta cena té suroviny na tom světovém trhu poroste natolik, že začne ne tu surovinu tady těžit a zpracovávat a zatím asi nechat prostě to zásobování České republiky touto surovinou na tom dovozu. Já samozřejmě jsem pro třeba, aby se k nám dováželo i hnědé uhlí, které se dováží částečně z Polska, ale hlavně z Německa. A jsem proto, protože samozřejmě ty naše zásoby hnědého uhlí jsou limitované a my těm našim dětem nemůžeme předat úplně vyrabovanou zem, jenom proto, že jsme si to vytěžili my. Takže zase každá, je to druhý pohled z hlediska té bezpečnosti, každé kilo uhlí nebo každé kilo nějaké rudy, která zůstane dneska v zemi, a o které ale víme, že tam je, a nahradí se nějakým dovozem, tak zajišťuje tu bezpečnost do budoucna. To znamená do té doby, až to třeba dovést z nějakého důvodu nepůjde. A co říkáte na to, že my tady máme na Cínovci a v okolí Cínovce velké zásoby velmi kvalitního litia, nebo té rudy, kde je litium, a naši vládní představitelé to zašantročili a postoupili jakýmsi memorandem to australské firmě, která už kvůli tomu začala vydávat emise těch akcií, i když zatím nemá ještě souhlas. Co říkáte na kauzu litium? Já jsem tady měl politiky, kteří tvrdí, že to litium nemusíme těžit, že tam může zůstat právě až do té doby, až jestli se opravdu bude elektrifikovat automobilový průmysl, což já osobně považuji zase za nesmysl, a pak ho teprve těžit, ale pro náš stát, a ne, že by se to prodalo, ta práva těžby nějakým Australanům, který by nám dávali z výtěžku 3%. Tak samozřejmě, že to zašantročení litia je klasický zločin, jako spousta jiných věcí, jako zašantročení OKD, že jo, a podobné věci, takže to je věc pro hospodářskou kriminálku a pro zpravodajské služby, aby nějakým způsobem to řešili, jestli to bylo z čisté hlouposti, to znamená, jestli ten člověk by měl být nesvéprávný, anebo jestli tam byl nějaký finanční tok, nebo nějaké vydírání, nebo něco podobného. Já jsem slyšel verzi, že za tou takzvanou australskou firmou mají být firmy, které ovládá ona krvavá madla. Takže je to samozřejmě zase jedno hnízdo a pochopitelně ponechání toho litia v zemi, když o něm víme, je víceméně slušnost vůči našim dětem. To znamená, říkám, nelze se tady k této zemi, k tomuto státu chovat tak, že hle, tady jsme něco našli, tak to vyrabujeme a milý synu, ty si poraď, jak budeš umět, až budeš dospělej. Poslední před přestávkou, řekl bych, také se to dá nazvat bezpečnostním rizikem, je v letošním roce, ale ono to není jenom v letošním roce, letos se to vygradovalo. Je to špatná práce lesáků a kůrovcová kalamita. Já jsem tady měl odborníka, který tvrdil, že budeme muset vykácet kvůli napadení kůrovcem 50 milionů kubíků dřeva.
To je strašlivý, on to spočítal na cenu kyslíku, které by ty stromy vyrobily, a je to strašlivé množství. Co říkáte tomu, že ten stát, tedy České lesy, České republiky, že celá léta proti kůrovci nebojovala tak, jako se tam bojovalo dřív. Já jsem to viděl na vlastní oči. Tady před nějakými 5-8 lety, hned za barákem máme les, tak tam, když jsme chodili na houby, nebo v létě jsme tam chodili na nějaké ty maliny, tak tam byly lapače, to jsou takové ty chemické. Feromonové lapače. A potom lapáky tomu říkají, to jsou ty pokácené, napadené stromy, do kterých oni se schovávají a ty se potom odvezou a spálí. Co říkáte této kůrovcové kalamitě? Letos se vyrojily 4 generace kůrovců od jara do podzimu. 4 generace. To je neskutečné. Takhle, samozřejmě, že to počasí, které bylo té hmyzí kalamitě, obecně nějakým způsobem napomohlo. To, ať už to je šíření sršňů, voz, všeho možného, problém s klíšťaty. Takže pochopitelně ten kůrovec nás neminul. To, že se neřeší kůrovec, já registruju problém samozřejmě na Šumavě, v takzvaném bezzásahovém území, to je jedna katastrofa, kdy tak jak jsem říkal, že ministerstvo životního prostředí poměrně rozumně řeší problém druhotných surovin, tak co se týče boje proti škůdcům, to je šílené. To je neuvěřitelné, že nějakým způsobem se neřeší právě omezení výskytu škůdců, zejména toho kůrovce. A pochopitelně tady jsme v situaci, kdy v průběhu toho léta mělo dojít k řadě zásahů insekticidy už přímo, protože skutečně ta koncentrace toho brouka to vyžadovala, a jestli na to nebyly peníze, nebo jestli se nenakoupily látky, nebo jestli Evropská unie nám je neschválila, já nevím, to bych chtělo asi skutečně se zeptat někoho z lesů a někoho, kdo tomu rozumí lépe než já, ale pochopitelně do lesa chodím a brouka jsem viděl mnohokrát a skutečně ta koncentrace toho brouka letos vyžadovala akutní zásah, nejenom feromonové lapače a chytání, ale skutečně to chtělo prostě nějaké letecké postřiky nebo něco podobného, aby se nějakým způsobem ten brouk eliminoval, protože teprve příští rok na jaře uvidíme, co všechno poškodil a zničil. Ano, uvidíme. O tom, že by se takhle letecky ošetřovali celé lesy, o tom hovořil třeba pan inženýr Karel Simon, který tady je odborník, ale nikdo se na jeho odborné, on dělal celá léta ve vedení Šumavského národního parku, takže tomu rozumí, nikdo se na to jaksi ani nebyl ochoten odpovědět a k tomu leteckému zásahu se nepřistoupilo. A 50 milionů kubíků nutných vykácet lesů se bude několik generací se to bude obnovovat, pokud se to vůbec obnoví. A já si myslím, že si nedovedeme představit naši zemi, která by byla podobná té Anglii, kde to vykáceli ne to kvůli kůrovci, ale vykáceli to kvůli stavbě lodí a domů. A tam, že dneska už je ta země, kromě umělých lesů nebo hájů, tak je bez lesa. A já bych si to neuměl představit tady u nás. Jak se na to díváte vy, pane Skalický, na závěr první hodinky? Británie hlavně to odnesla hutní výrobou. Tam se zpracovávalo dřevo na dřevěné uhlí a pak se z toho vyrábělo železo. To byl asi největší spotřebitel a největší tragédie pro britské lesy nebo pro anglické lesy. Zase dovolím si svůj bezpečnostní pohled nebo ten policejně bezpečnostní pohled. Asi bych chtěla, aby naše ať už zpravodajské nebo bezpečnostní složky se zaměřily na motivy jednání prostě správce lesů, proč k této situaci došlo, jestli třeba tam není nějaký úmysl snížit cenu dřeva, protože ve chvíli, kdy vykážete 50 milionů kubíků, tak pochopitelně ta cena dřeva bude na trhu absolutně jiná, než je za normálního stavu. A jestli třeba na tom nebude někdo profitovat, to znamená, je to věc nasazení operativní techniky a je to věc prostě řešení toho pozadí,
zase, je to prostá blbost, anebo je to zločin? Nevím. Přesně, tak takže já taky samozřejmě nevím. Je potřeba, aby se na to někdo podíval, nějakým způsobem to řešil, co zatím je, proč to tak dopadlo a jestli skutečně ti naši prostě odpovědní spoluobčané, jestli jsou skutečně jenom prostě nesvéprávní, anebo jestli skutečně zatím je korupce, jestli zatím jsou nějaké obchodní zájmy, nějaké cíle korporací velkých, prostě něco vyrabovat, vytěžit, za pusinku koupit a samozřejmě, aby český stát a potažmo český občan utřel ústa. Takže je to skutečně na zkoumání, je to o tom zase, kdybych v té státní správě pracoval, tak samozřejmě nějakým způsobem bych asi se věnoval tomu pozadí toho, proč tomu takhle došlo a proč to rozšíření toho kůrovce je takové. Je to totéž, jako kdyby prostě někdo nechal rozšířit požár a nehasil. Ano. Jo, to je víceméně příměr přesně na to. Prostě vidím, že něco hoří, no tak chodím kolem a nechám to hořet. No, jo, je to. Jistě, asi přijde potom nějaký vyšetřovatel a říká, jako vy jste viděl, že to hoří a vy jste to nechal hořet. A proč? Jako byste si mysleli, že to je to vlastně samo, nebo jo, takže je to ten průšvih s tím kůrovcem je přesně to, viděl jsem něco hořet a nezavolal jsem hasiče a nehasil jsem a jako je potřeba, aby se někdo zeptal, proč jste nehasil. Tak pane Skalický, my si teď dáme čtvrthodinku přestávku, třeba na čaj nebo na něco jiného, třeba osejšího. A za 4 hodinky se budeme bavit o dalších problematice a zároveň budete moci psát SMSky s dotazy na pana Skalického, volat do vysílání na telefon 731 720 756. Takže za 4 hodinky, pane Skalický, se budu těšit opět na slyšenou. Také se těším. Je po přestávce a já volám pana Skalického, slyšíme se. Dobrý večer ještě jednou. Ještě jednou dobrý večer. Pane Skalický, ještě než se pustíme do posluchačů, tak bych probral rád jedno téma, a to váš názor na nestátní domobranu. Teď jsem viděl několik na Facebooku snímků, jak se chlapi cvičí v lese jako domobrana, protože u nás v podstatě domobranu nemáme. A mám na mysli domobranu stylu americké národní gardy. Máme tady sice ty aktivní zálohy, ale o těch moc slyšet a číst není. Takže jaký máte vy názor na tu nestátní domobranu? No, možná ze mě bude cítit bývalý příslušník policie ne příliš pozitivní. Samozřejmě nezdílím názory těch výstupů, které jdou ze zpravodajské služby, že to je riziko, protože samozřejmě riziko to není. Těch lidí, kteří jsou ochotni v tomto působit, je velmi málo. A kdyby ty všechny domobrany začaly páchat něco nekalého a bylo by potřeba jejich činnost eliminovat, tak dám ruku do začít jedna krajská zásahovka, která si udělá cvičení na jeden den a celý domobrany budou vyřešený. To znamená, že valný vojenský a bezpečnostní význam to nemá. Já zastávám názor, že v demokracii našeho střihu, jako je Česká republika, dochází k politické soutěži o moc v rámci boje politických stran a hnutí a samozřejmě ten vítěz se dostává ke státním ozbrojeným složkám, které si nějakým způsobem ovládne prostřednictvím ministerstev a vlády a že víceméně toto těžiště, víceméně odpovědnosti za bezpečnost by mělo ležet na státu. Je to jedna z mála věcí, které by stát ještě měl zajišťovat. Tu fyzickou bezpečnost, o které vždycky hovoříme, to znamená, že se nebude přepadávat, nebude se loupit, nebude se krást, bude se vyšetřovat a tak dále. Takže to by měla být státní záležitost. Ale samozřejmě nedovolím si to demonizovat, dovolím si připomenout jednu věc. Velice často se hovoří o druhém dodatku Ústavy Spojených států a hovoří se o druhém dodatku ve vztahu k právu na držení zbraně. Ono je to mnohem složitější v těch Spojených státech a to právo na držení zbraně je tam
poměrně specifické a to dané, co je dané ústavou, samozřejmě není dané zákon jednotlivých států, ale ten druhý dodatek, když si ho přečtete velice pečlivě, tak to právo na zbraň je tam až sekundární. Primární druhý dodatek je o tom, že občané Spojených států mají právo vytvářet domobrany. To znamená, je to víceméně uzákonění nebo uvedení do ústavy této pravomoci, to znamená, to je ten rozdíl mezi tím pojetím té demokracie u nás a ve Spojených státech. Ty Spojené státy skutečně si do ústavy dali, že to vytváření regulovaných, to znamená regulovaných znamená v překladu vycvičených, které se cvičí, nikoliv, že by na ně stát měl jakýkoliv vliv, ale které se cvičí, to znamená organizovaných domobran, je právem občanů Spojených států a k tomu mají to právo na to, aby samozřejmě ty domobrany byly funkční, tak k tomu se váže to právo na tu zbraň, které si ti naši novináři, kteří to v životě neviděli, z toho vytrhávají, jakože druhý dodatek rovná se právo na zbraň. Ne, druhý dodatek rovná se právo vytvářet domobrany, který nesmí nikdo odejmout a k tomu, aby ty domobrany měly funkční, tak k tomu je to právo na zbraň. Takže říkám, já tomu nefandím, domnívám se, že právě stát by měl zajišťovat bezpečnost a že ta existence domobran u nás bude jakýmsi jaksi takovým průběžským kamenem toho, jak ten stát tu bezpečnost zajišťuje. Když ten stát tu bezpečnost bude zajišťovat dobře, tak ty domobrany budou umírat, protože pochopitelně nikdo nebude mít zájem, aby běhal po lese a cvičil se na cosi, když to má zajištěno a může se věnovat rodině, dětem, svým koníčkům. Ve chvíli, kdy ten stát selže a tu bezpečnost nebude schopen zajistit, tak samozřejmě ti, kteří mají v určité, v naší společnosti vždycky se najde jedinec, který chce něčemu velet. To znamená, vyhodili ho od policajtů nebo policajtům nevzali nebo z armády a furt má potřebu, že chce někoho velet, chce něco organizovat a tak dále. Takže tito organizátoři v uvozovkách budou úspěšní a najdou si ty ovečky, kteří budou mít jaksi zájem a ochotu trávit svůj čas službou v takovémto nestátním útvaru ve chvíli, kdy to budou považovat za potřebné. To znamená, kdy budou ohroženi oni, budou ohroženi jejich rodiny, budou ohroženi jejich domovy, jejich majetek. Tak pochopitelně potom nevíme, kam se to pohne. Já doufám, že stát se toho chopí a ty občany, kteří budou chtít něco dělat pro ten stát, si zorganizuje sám, to znamená vytvoří ty zálohy policie, zálohy, další zálohy nějakých armády pro teritoriální obranu nebo něco, jak to nazvat, nějakým způsobem může dojít další propagaci třeba těch dobrovolných hasičských združení, které působí prakticky v každé vesnici. Takže říkám, bude-li mít stát rozum, nebude to demonizovat, nebude to nějakým způsobem potírat, a naopak bude sledovat, jak se ta situace vyvíjí a když ta situace bude dobrá, tak to stát pozná na tom, že to bude neúspěšné a bude to umírat. Podle sdělení BIS, tak jsou tyto podobné organizace, které opravdu nedělají nic nezákonného, tak jsou zařazeni jako nebezpečné extremistické skupiny a dokonce je mezi to zařazeno i českoslovenští vojáci v záloze za mír. Domníváte se, že to má smysl? To jsou vojáci, bývalí důstojníci a lidé, kteří prošli ještě vojenskou prezenční službou a ti se organizují, dělají třeba velice prospěšnou činnost. Já vím o několika takových organizacích, které dělají pro děti branné hry, cvičí ty děti ne v nějakém válčení, ale připravují je fyzicky, cvičí s nimi fyzicky, aby měli fyzičku, aby to nebyli takoví ti rozbředlí mamánci. A přesto jsou do tohoto seznamu zařazeni. Já to vidím jako nelogičnost. Jak to vidíte vy? Oni nedělají nic, co by bylo v rozporu se zákony této země. No, je otázka, jaký bude další vývoj legislativy. Já věřím, že se samozřejmě najdou jedinci, kteří budou chtít
aby toto bylo v rozporu s zákony této země. To je v rámci toho okrajování a oklešťování svobod obecně. To je první problém. A druhý problém, samozřejmě tam je, zajímal by mě, který důstojník té bezpečnostní informační služby, jak si se podepsal pod to, že toto je zasazeno do nebezpečných jaksi organizací, nebezpečných skupin extremistů nebo něčeho podobného. Protože samozřejmě tam asi nejvíc vadí to, že tato skupina odmítá začlenění České republiky do NATO a vidí v tom bezpečnostní riziko, samozřejmě. A kdyby samozřejmě ta ideová náplň této skupiny byla odlišná, to znamená, kdyby byly třeba výrazně pro členství České republiky v NATO a vyvíjeli úplně stejnou činnost, tak se vsadím, že by takto označeni nebyli. Ale to je přeci paradox, ne? Ne, je to politické zadání. Je to politické zadání. Další věc taková, která by mě zajímala váš názor. Teď momentálně se ukázalo, že v Praze máme strašně moc, nebo mají v Praze, já nejsem Pražák, mostů v havarijním stavu a dokonce se musel zavřít most tady v Bubnech a hrozí i další. A na druhé straně projednával branný výbor ve sněmovně zpevnění vybraných mostů v České republice, aby po nich eventuálně mohli jezdit z vojska NATO při přesunech těžkou technikou. Jak se na to díváte? Já odmítám, je to, aby je tady... Je to daň našeho členství v NATO. Když za době Sovětského svazu a Varšavské smlouvy, kdyby nějaký sovětský maršál, nedej pán sovětský diktátor, Ukrajinec Brežněv, si vzpomněl, že to bude, že to provedeme v Československu, abychom to také provedli. Tak já se vrátím ještě k těm domobranám. Maďarský premiér Orbán, když postavil proti těm migrantům plot, protože je na kraji Schengenu, tak samozřejmě neměl dostatek pohraničníků, protože ty pohraniční vojska byla zrušena ve všech státech Evropy, v podstatě po vstupu do Evropské unie, tak on šáhnul právě po těch domobranách, do ním říkal dobrovolníci, kteří tam provádějí spolu s tou jejich armádou a policií ostrahu těch plotů, aby tam nedocházelo k násilnému přechodu těch migrantů toho plotu. Nebyla by toto cesta i u nás, když víme, že k nám si chodí kde kdo, aniž by o tom naše bezpečnostní složky věděli. Protože oni nekontrolujou. Situace není u nás tak tragická, jako byla na Maďarsko, jaksi balkánských hranicích. Ta situace u nás je víceméně o náhodných přechodech na hranicích s Německem a maximálně trošičku s Rakouskem. Nemyslím si, že jsme v situaci, kdy musíme zajistit dneska ochranu státní hranice. Ta situace v Německu samozřejmě může eskalovat a ta potřeba může vzniknout. A proto jsem právě uvedl, že by bylo potřeba, aby stát si podchytil svým zákonem a vytvořením svých záložních ozbrojených sborů a bezpečnostních, aby si podchytil ty občany, které samozřejmě si jinak podchytí ty organizátoři těch v uvozovkách lidových nebo nestátních domobran a aby nějakým způsobem motivoval ke službě v rámci státu. Samozřejmě, že postoj třeba zpravodajské služby k tomu, co momentálně je, k těm nestátním jaksi organizacím spolků, nebo jak to nazvat, je trošičku kontraproduktivní právě v tom, že vykopává příkop mezi státem a těmi lidmi. To znamená, ve chvíli, kdy tito lidé osloví poslance, osloví ministra, osloví úředníky na ministerstvu a ty se s nimi odmítnou bavit, protože byli označeni onálepkováni jakýmsi důstojníkem, jehož politické zadání neznáme, nebo říkáme, že neznáme, tak samozřejmě je utvrdí v tom zakopání se té pozice proti státu.
A je to prostě, je to zaprvé škoda, jak pro stát, tak samozřejmě je to nějaké vyhození té činnosti nebo té práce těch lidí, kteří jsou ochotní pro ten stát třeba zdarma něco udělat. Takže naopak, tady by bylo potřeba, aby ten stát byl aktivní a ty lidi si pozval na jednání a stanovili jim podmínky. Asi tou základní podmínkou je odpolitizování jakýchkoliv jaksi ozbrojených složek. Ozbrojená složka nemůže být politická. To znamená, politická strana nemůže mít svoji milici, policii, cokoliv jiného. A to samé, policie, milice, zpravodajská služba by neměla do své práce tahat pokud možno politiku. Jo? Bohužel obojí se děje. Obojí se děje. A tohle tady by bylo potřeba udělat skutečně naprosto jaksi tvrdou hranici, že prostě chceš-li sloužit něčem, co by měl stát vzít pod svoji ochranu, tak samozřejmě sloužíš bez jakéhokoliv politického nádechu, prostě vykonáváš rozkazy, když máš hlídat hranici, tak hlídáš hranici a když máš hlídat benzinovou pumpu, hlídáš benzinovou pumpu a děláš to po dobu, kdy se mě určili. A to samé, aby politická strana jednoznačně dělala politiku a nepletla se do těchto věcí. Teď tady mám SMSku od posluchače Petra z Prahy. Jestli ptá se nás, jestli jsme slyšeli o tom, že ten arabský útočník na toho boxera, který ho pobodal nožem, takže u soudu dostal podmínku. A Petr se ptá, jestli to není systém, nebo jestli to není schválně, že v podstatě tento člověk, který zaútočí nožem, což by se dalo, on byl docela vážně zraněn, ten člověk napadený, což by se dalo brát jako pokus o vraždu, tak ho dostal podmínku. Pane Skalický, je to vůbec normální? Já si neumím představit, že by český občan, který by napadl dalšího českého občana nožem, způsobil mu vážná zranění, které by vyžadovalo operaci, že by dostal podmínku. Ten Arab ji dostal. Já si to taky nedůl představit. Tak jak to říkáte, tak je to naprostá nehoráznost, ale neviděl jsem spis. Já nevím, jak ten konflikt vznikl, jak eskaloval, jak se choval ten poškozený, to znamená ten těžce zraněný, a jak se choval ten, kdo byl odsouzen k tomu podmíněnému trestu výkonu, trestu výkonu odnětí svobody s podmíněným odkladem, abych se vyjasoval přesně. Takže do té doby, než bych viděl skutečně, co se tam stalo a jak se to dělo, tak bych samozřejmě mohl říct s nějakou dávkou odbornosti, jestli to je špatně nedobře, nebo jestli tam hraje nějaké politické zadání, nebo jestli tam je prostě něco křivě. Ale tak, jak je to prezentováno v médiích, tak samozřejmě, a citoval jste to de facto, jak je to prezentováno v médiích, no. Tak to považuji za šílené. Ale opravdu, než řeknu, je to šílené, tak bych musel vědět, co zatím je. Jestli ještě k tomu soudnictví, jak tomu. Pane Skalický, co říkáte? Já jsem tady měl, myslím, že v pondělí nebo v úterý jsem tady měl bývalého policistu, který vyšetřoval, řekl bych, hospodářskou trestnou činnost. Bohužel se do toho zapletl vysoce postavený politik a skončilo to tak, že ten policista byl gipsem obžalován, souzen, vyhrál to a jsou tam další odvolání a tak dále, teď to je k ústavnímu soudu. Ale to je jenom na ilustraci. Co říkáte tomu, že já tady volám, a nejenom já, myslím, že volají všichni rozumní lidé proto, aby při boji se zločinem měli policisté daleko větší pravomoce, než mají teď. Stal se případ, a vy to jistě víte, jak ten policisté naháněli toho motorkáře, který byl sfetovaný, jel bez papíru, páchal dopravní přestupky, policajtům nechtěl zastavit na zastavení, oni ho pronásledovali. Jiný policista mu postavil auto do cesty, ten řidič té motorky ho musel vidět, ale chtěl to prorazit a zranil se. A ten policista stál na základě podnětu GIBS u soudu. Nakonec
Naštěstí ten policista odešel zproštěn obžaloby, ale co říkáte tomu, že Gibbs obžaluje policistu, že způsobil neadekvátním činem zranění zločinci? Je to, bohužel, to je jeden z atributů rozkladu naší společnosti a tragédie, která nás čeká. Víceméně každému policistovi by měli v kurzu vysvětlovat a všechny orgány činné v trestním řízení by za ním měly stát v tom, že i on je povinen ukončit protiprávní stav. A on je povinen k ukončení toho protiprávního stavu použít ty nejmírnější prostředky, které povedou k cíli. A jestliže ten nejmírnější prostředek, samozřejmě zastavení červeným světlem, nebo jak to ta policie dělá, nefunguje, tak musí přistoupit ta policie k nasazení dalších, již méně mírných prostředků, které povedou k ukončení toho protiprávního stavu. A poučení pro všechny, ať už je to policista, státní zástupce nebo ten pracovník té Generální inspekce bezpečnostních sborů, by měl být takové, že o tom, jakými způsoby bude protiprávní stav ukončen, rozhoduje pouze ten pachatel. To znamená, on mohl kdykoliv zastavit, on mohl kdykoliv se těm policistům vzdát, říct skončím, a k tomu zranění a k tomu excesu by nedošlo. Je to čistě věc toho pachatele, ten rozhoduje o tom, jestli ten policista ho vyzve slovně, nebo jestli ten policista v krajním případě bude muset použít zbraň. Ale každý si musí být vědom při páchání trestné činnosti, že to protiprávní jednání, které páchá, bude zastaveno. A že jenom on rozhoduje, jaké prostředky ta policie bude muset k tomu zlomení toho protiprávního stavu, k ukončení toho protiprávního stavu použít. A tady evidentně ta Generální inspekce bezpečnostních sborů to vzala úplně z druhé strany. Přesně. Já jsem, když jsem to četl poprvé, tak jsem se domníval, že to je víceméně zadání k tomu, jak destabilizovat naši společnost, jak policistům vysvětlit, že nemají zasahovat proti pachatelům trestné činnosti, že mají nechat trestnou činnost prostě volně probíhat, že se mají radši otočit, jet jinam, prostě cokoliv udělat, že to je skutečně útok na základy fungování naší civilizace. Protože ve chvíli, kdy necháme pachatele, aby si dělal, co chtěl, a kdy hlavně v pachateli vychováme přesvědčení, že policista něco nemůže, že on to protiprávní jednání dokončí, že v něm bude pokračovat, protože policista co si nemůže, tak tím tu naši společnost destruujeme. Já s vámi naprosto souhlasím a mám tady dotaz posluchače Marcela. Dobrý večer. Pánové, co říkáte na případ, který se stal nedávno v vedlejší vesnici? Majitel domu se zahradou má několik cedulek upozorňujících na psa. Blesk tam zloděj, pes ho pokousal a majitel stojí před soudem za to, že ten pes způsobil tomu zloději těžké zranění. Kde to jsme? Ptá se posluchač Marcel z Jižní Moravy. Nevím o tom případu, domnívám se, že řádné právní zastoupení toho majitele by to vyřešilo a před soudem by nestal, protože to je samozřejmě naprosto, naprosto směšné, že by někdo, kdo byl napaden, nebo jehož majetek byl napaden a který ho na svém pozemku chránil prostřednictvím psa, by stál před soudem za ublížení na zdraví tomu pachateli. To je naprosto šílené. No ale já jsem taky zase četl jeden případ, je to šílený, já s vámi naprosto souhlasím, ale četl jsem o případu důchodce, který měl zahradní domek a zloděj ho opakovaně vykrádal, tam se jednalo asi o trojnásobné vykradení během samozřejmě časového úseku a ten důchodce si tam na ochranu dal samostříl a ten samostříl samozřejmě ten zloděj spustil a ten šíp ho prostřelil a těžce, velmi těžce ho zranil. Naštěstí teda toho pachatele zachránili. Nicméně důchodce stál před soudem a byl odsouzen.
A to se taky proběhlo v tisku, toto. Nebyl odsouzen, byl prohlášen za vinného, ale nebyl mu udělen trest. Tak, takhle, ale vím, byl prostě... Vím o tom případu, víceméně takhle. Střelná zbraň, která, jaksi je to střelné nástrojové zařízení, patří do kategorie zbraní zakázaných podle zákona 119. To znamená, ten člověk, který víceméně připraví zařízení, který vystřeluje střelu na základě nějaké automatiky, na základě nějakého prostě porušení nějakého ochranného perimetru nebo něčeho podobného, tak už ten je mimo zákon ve chvíli, kdy to zařízení se strojí. To je zakázaná zbraň, kterou prostě je zakázáno vlastnit, nabývat, prodávat, mimo případy, kdy policie k tomuto držení této zbraně udělí výjimku. Takže tady je ten základ první je to, že prostě došlo k použití zakázané zbraně a ty následky potom se nabalovaly dál. No ale on to jinak bránit nemohl. To znamená, že když si ten člověk něco takového vyrobí, tak spáchá už tím, že vyrobil... Ano, výroba zakázané zbraně je prostě trestná a střelné nástrojové zařízení, to znamená prostě cokoliv, na co šlápnete, čeho se dotknete a něco z toho vystřelí, je trestné. A co takhle, taky jsem slyšel takový případ, že se vykrádali byty, tak si tam majitel zavedl do té klíčky. Ten zloděj to dělal tak, že vylez na balkon, vyříznul nějak v okno, otevřel si tu klíčku a vlez do toho bytu. A ten majitel si do toho zavedl proud. Naštěstí teda to nemělo žádné, ten zloděj už tam nepřišel, ale co by se stalo tomu majiteli, kdyby toho zloděje, a bylo to 220, to znamená, že se dalo předpokládat, že ho to nezabije. Co by se stalo, kdyby se to potom šetřilo nějakým policií a soudem? Já nevím, já si myslím, že domácí kutilství není zakázaný a prostě halt, protože prostě dám kabel na nějakou kliku od okna, pakliže k tomu nemůžou děti, nemůže k tomu nikdo jiný, nikoho neohrožuju. Těžko by mě za to někdo odsoudil. No právě, já jsem nečetl, nebo takhle, já jsem se s tím pánem bavil, co to udělal. No. Tak to už byl starší pán, který neměl děti v rodině, tam byl jenom ona, jeho žena. Nicméně byli během roka třikrát tímto způsobem vykradeni. Takže si to tam dal, tak by mě zajímalo, kdyby se něco tomu no, je to domácí kutilství a jako vysloveně jako občan by měl mít možnost dělat to, co není zakázáno. A já jsem nečetl v nějakém zákoně, že prostě přivez si na kliku od okna fázi a třeba z toho napájet lampičku potom, že je zakázaný, asi není. Tak já nedokážu si představit tu konstrukci, jak by víceméně ho někdo za to odsuzoval nebo obžalovával, protože samozřejmě, kdyby měl být obžalován za to, že způsobil konkrétní zranění konkrétní osobě, tak by měla být ta osoba nějakým způsobem identifikována, že jí chtěl způsobit zranění. Ale on, to byl jeho byt, bylo to uzavřený, to znamená, on může říkat, že bylo naprosto vyloučeno, aby se někdo zranil, protože to byl můj uzavřený byt, a já si tam prostě můžu na tu kličku toho okna prostě dát, co chci. Přesně že? Tak. Máme tady telefon. Dobrý večer. Dobrý večer, Petr z Plzně. Zdravím. Povídejte. Tak vás tak poslouchám. Mám takový dotaz, jestli existuje v tomto státě ještě nějaká koncepce nějakého budoucího vývoje a následných opatření. Já uvedu třeba příklad jako dopravu. Že současná doprava v této zemi je na hraně kolapsu každý den. To je můj osobní názor. Když já s vámi naprosto souhlasím. Když potkávám každých 300 metrů jeden kamion na státní silnici, hustota provozu dosáhla takové úrovně, že podle mě nejsme schopni to ani opravit, protože to způsobí další a bude generovat další a další zácpy, které způsobí další urychlení opotřebení vozovek a tak dále. Takže podle mě už jsme za hranou, že to nedokážeme ani opravit. Takže to spěje k nutnému kolapsu. Já jsem takový kolaps zažil včera, protože jsme jeli přes Prahu
tunelem Blankou a jeli jsme to 2 hodiny, protože tunel Blanka se pro mě z nepochopitelných důvodů zavřel a 30 minut byl zavřený. A stala tam fronta, bylo to ze směru z Bílé hory, a fronta byla až na Bílou horu. Já jsem se nikde nedočetl, nebo nevím, proč se ten tunel zavírá. Přitom přesně tam, to byl ten tunel Brusnice, tam do toho tunelu neustále najížděly auta ze směru ze Smíchova, ty jezdili normálně. Ale tady z té Bílé hory jsme tam 20 minut nebo půl hodiny jsme tam stáli před zavřenou závorou. Já to taky nechápu. Takhle, no. Já si myslím, že auto pro Prahu by mělo mít integrovaný záchod a přechod na vnitřní uzavřenou atmosféru se zásobou kyslíku a sorbentu a dalších věcí. A hlavně by se mělo povolit si dát panáka, aby to člověk vydržel. Ano, a kino a dětský koutek a takový. Ale já bychom se vrátili k tomu, na co jsem se chtěl vlastně zeptat. Jo. V tuhle v tom vidím obrovský problém, protože nevidím ani náznak, řeknu, ani náznak jakékoliv koncepce nebo návrhu, jak tento naprosto průsrovou situaci řešit. No. A takových věcí je celá spousta. Já když prostě, abych nechtěl být na vašem místě, skutečně ne, co se týká bezpečnosti nebo bezpečnostní politiky této země, protože podle mého názoru máme normálně stažený kaloty u kotníků, ne u kolen, ale u kotníků. A rozseká nás každý na sračku s odpuštěním během několika měsíců a stačí na to pár lidí. Ano. Tak necháme pana, necháme mluvit pana Skalického. Co se týče, té dopravy, tak samozřejmě to je, ona se ta problematika neposuzuje komplexně, to znamená, posuzuje se doprava, ještě se posuzuje doprava v rámci státní dopravní infrastruktury, v rámci krajů, v rámci obcí zvlášť, to znamená, je to rozparcelované, rozkouskované, a že by byl nějaká koncepce prostě řešení dopravní situace České republiky, no, ono to ministerstvo dopravy mělo vždycky smůlu na úroveň těch ministrů, že jo. Takže tam ta situace je velmi špatná a bohužel se nemění. Tak, ale samozřejmě ono ten kolaps, přesně jak to říkáte, ten kolaps víceméně nám hrozí a já se obávám, že jsme už na cestě, ze které není návratu. To je třeba problém toho kolapsu, problém zadlužení. Jo, Česká republika dluží 2 biliony v rámci toho deficitu. Ve chvíli, kdy nám, ať už Rothschildi, anebo za přispění České národní banky, si zvedneme úrokové sazby, tak my neudejcháme obsluhu dluhu. To znamená, že stále více a více toho našeho krajíce bude užírat víceméně úrok z toho, co už si ty minulý vládní garnitury napučovaly a jakou sekeru už zatly. V současné době máme schvalovaný rozpočet na rok 2019 a tam se počítá jenom s 210 miliardami korun na živení 470 tisíc státních zaměstnanců. V tom ještě nejsou samozřejmě zaměstnanci státních akciovek a státních podniků. Celkem tenhle stát živí 1 200 000 lidí skoro. Takže jsme za nezanitem nebo za možností návratu, protože ve chvíli, kdy přijde nějaká vládní garnitura a řekne, že těch úředníků je potřeba polovina, což byla necelá polovina, byla v roce 2000 za Zemanovy vlády, tak tato síla už má obrovský voličský potenciál a tu vládu nám schodí. To znamená, že tady už víceméně tenhle segment obyvatelstva už bude tak silný, že pochopitelně si bude vynucovat tu nedotknutelnost a má na to sílu si ji vynutit tím svým hlasováním nebo tím svým postojem ve volbách a víceméně dál to bude bujet ten systém. A ten systém už je ekonomicky nesamonosný. To je to, co se děje na silnici, že prostě ta silnice bude neprůjezdná, neopravitelná, tak to se děje v celé ekonomice, že prostě ta ekonomika je nezachránitelná, protože prostě ty náklady bují a bují. Já nevím, jestli si pamatujete volební program Hnutí ANO, tuším, že v roce 2013, nebo kdy to bylo do roku 2017 vyrovnaný státní rozpočet. Ano, a máme. Přímě řečeno, kde máme vyrovnaný státní rozpočet? Vážený pane,
Já s váma naprosto souhlasím. Já jsem použil dopravu, řekněme, jako naprosto jednoduchý pro všechny srozumitelný příklad. Ano, každý den si to každý z nás užije. Ano, přesně tak. A kdyby byla, když to řeknu, aspoň kdyby se někde ozvalo, jo, ve vyšších sférách, ano, pánové, s odpuštěním je to víte kde, takže obnovíme, povolíme sklady, že jo, posílíme železnici, že jo, nové záležitosti se budou řešit vlečkama, nové výrobní prostory, pokud nebude vlečka, tak na schválu dostanete povolení. Jo, rozumíte, kdyby no, no. aspoň existoval aspoň nějaká minimální snaha. Říkám, ta doprava, to jste šahnul na to asi nejméně šťastné. Třeba to ministerstvo vnitra funguje, jsou tam odborníci, je tam s kým komunikovat, ministerstvo obrany, přišel tam pan Metnar, který je sice bývalý policista, ale bezpečnostní odborník. Ta doprava je prostě průser. Já vám, pánové, řeknu názor jednoho z poslanců, ano, když jsem se s ním bavil o problému právě přeplněnosti dopravy, a on říkal, ano, je tady jedno řešení, ke kterému postupně dospějeme. Litr benzínu bude stát 100 korun. Ano, souhlasím, ale v tom případě, když jsme montovna pro Německo a jako přes nás jezdí už i Poláci, protože přestože jsme drahí a přestože je to dál, tak Polsko už má s dovolením tak rozjebané komunikace, že tam prostě neprojedou. Tak slyšíme se? Ano, slyšíme, posloucháme. Tak to řeší jako volkovatem přes nás, jo. Ale tohle to je skutečně už cesta, já to řekl, akorát z kopce. Ano, a rozjíždí se to čím dál tím víc, jo. Ale to je to samé s těma státníma úředníkama. To je cesta akorát z kopce a rozjíždí se to čím dál tím víc. Víte. U toho litru benzínu za 100 korun to má jeden háček. Musí stát v Německu, Rakousku, Slovensku a Polsku stejně. Ano, proto je ta cesta v současné době, kterou prosazuje Evropská unie, a to je elektrifikace aut. Protože že se bude rušit, teď už je proti nafťákům, za chvilku to už je to i proti benzínovým autům, a Evropská unie, Evropská komise tvrdě prosazuje, že do roku 2050 by měly být spalovací motory a dieselové motory minulostí a jezdit jenom na elektrické auta. Ovšem, musíme si uvědomit jednu věc. Základní cena elektrického auta bude v okolo 960 tisíc korun až milionu korun za jedno. Budete vidět, jak se doprava sklíní. Lidé zkrátka nebudou mít čím jezdit. Kdybyste měl ty auta, tak to nemáte čím nakrmit. A když byste to měl čím nakrmit, tak to nemáte čím rozvést. No samozřejmě, to je další problém, který se vůbec neřešil. Jakýkoliv člověk, který se alespoň částečně mlhavě vyzná v elektrice, a neplete si volt s ampérem, tak prostě ví, že to není možné nakrmit. Že ty sítě na to nejsou dimenzované. Nejsou dimenzované, protože víte, kolik by potřebovali mít, třeba kdybyste si to nabil v garáži, tak musíte mít 50 jističe a ty se nevyrábějí. No, jasně. A dráty schořej, přesně tak, takže je to nesmysl, ale víte přece sám, že to ta Evropská komise prosazuje. Já bych se o Evropské komisi ani radši nevyjadřoval. Jo. Já, jako, když se vrátím k funkčnosti našich ministerstev, já osobně mám jednu docela rozpomilou zkušenost s ministerstvem teda životního prostředí. A já budu večer slušnej, nechci se rozčlovat, chci chodit spát, takže jako s klidnýma nervama, takže tím bych to utnul. Jo. Jasně, ale oni už taky chtějí další, takže díky za názor. Jo, ale jako skutečně to, co mi vadí v současné době jako nejvíc, je naprostá bezkoncepčnost. Ano. A to, že v podstatě neznám obor, nebo já nevím, jak to říct, směr v té republice, ať se to týká školství, ať se to týká zemědělství, ať se to týká našich lesů. Jo, mimochodem, poslal jsem vám takovou složku o kůrovci. Děkuju.
Poslal jsem to už díl, nedostal jsem od vás žádný stál, stojí to za to, jo? Je to katastrofa. Já jsem tady měl pana Simona, takže já o tom vím. Já se musím omluvit, já vás budu muset ukončit, protože tady už se dožaduju další. Jasně, příjemný večer. Taky. Na shledanou. Tak já tady mám SMSky, které se tady dožadujou, takže otázky na vás. Dobrý den, co vnitrostátní letecká doprava? Za minulého režimu se létalo i na Slovensko, Robert Skladna. No tak... No, Slovensko už není vnitrostátní, Slovensko je zahraniční a upřímně řečeno, ty bezpečnostní opatření a ty ciráty, které jsou kolem letecké dopravy, jsou takový, že tu výhodu té letecké dopravy smažou proti přepravě třeba na dálnici mezi Prahou a Ostravou, když dálnice náhodou jede a když jí panťok nerozvrtá příliš, tak se tam za nějaký 3 hodiny a nějaký minuty. To je doba, za kterou vás možná v Ruzyni odbavějí. Takže ten význam na velikosti České republiky té letecké dopravy vnitrostátní je nevelký. Spíš ta vnitrostátní letecká doprava, měly to určitý podniky, za minulýho režimu to měly Slušovice, měla to Ostrava, takže spíš to byla taková prestižní záležitost, bych řekl, kde se ukazovala moc té firmy, která si tu dopravu organizovala, ale že by to používal běžný občan jako cestující. Ta cena je šílená naprosto proti třeba cestě autobusem, vlakem, je mnohonásobně vyšší, takže považuji to za mrtvou věc. Já taky. Petr z Prahy, ještě jednou, když to shrne a potrhne, kolaboranti přisátí na tento zvrhlý systém už nás ovládají a přehlasují nás za pomoci našich vlastních potomků s vymitými mozky. Zdravím, Petr D. Má naprostou pravdu, je to věc, který jsme se v rámci bezpečnosti nedotkli, ať jsme si ji dotknout měli. A je to v současné době největší ohrožení České republiky a to je právě ten rozvrat národního státu prostřednictvím těch takzvaných nevládních institucí a organizací sorošových peněz a de facto těch světovládních vládnoucích garnitur, které chtějí odstranit ty demokraticky zvolené vládní struktury. Vidíme to u nás v tom takzvaném odporu proti panu prezidentovi nebo panu premiérovi, který samozřejmě je organizován v rozporu s tím, že samozřejmě tito lidé byli zvoleni v řádných volbách. Vidíme to prakticky na každém roku. A toto téma, to znamená tohleto ovládání neziskovkami a vymývání mozku dětem, bych si, pane Skalický, nechal na příští téma, jako téma na příští náš pořad společný. Protože budu se těšit. Si myslím, že ten pořad, společný pořad o tom a o bezpečnosti bude velice zajímavý. Já bych jenom chtěl dodat to, co říkal v roce 1952 Alan Dulles, který říkal, že stačí, a to už převzal od Baldura von Schiracha, který vládnul německým dětem Hitlerjugend, stačí 2 generace dětí a národ je poslušný jak ovce. A my to tady vidíme. Tak ještě úplně nakonec vemu telefon od našeho kamaráda a věrného posluchače Pepi ze severu. Pepo, zdravím. Zdravím vás, vážený pane Kapale, zdravím pana Skalického. Jenom mrzí to, já mám takový dotaz, jenom mě mrzí to, že prostě policie nefunguje. Policie. Policie je o toho, aby zatýkala nezákonné jednání podle ústavy České republiky. A mě mrzí prostě tohle, že to nefunguje. Že to nefunguje, vidíme to na dalších příkladech, jako je Bakala a tak dále. A mě to hrozně mrzí. Jako obyčejného občana České republiky. Obyčejný. Necháme. Obyčejný. Pepo, děkuji. Dobrou noc. Necháme pana Skalického odpovědět. Já děkuji za tohleto. Tam jde o to, že ona policie České republiky funguje, ale samozřejmě v některých případech, jako posluchač zmínil třeba Bakala, fungovat ani nesměla.
ve chvíli, kdy jak si se stahovaly nějaké věci na tohoto zločince, tak samozřejmě zaúřadoval třeba tehdejší prezident Havel. To znamená, bylo to, více ta policie byla naprosto bezmocná proti té garnituře, která nějakým způsobem tohoto jedince chránila. Ta policie u nás se snaží fungovat, samozřejmě, jak už jsem říkal v minulých pořadech, i policisté jsou pouze občani České republiky a tvoří vzorek této společnosti, to znamená, jsou mezi nimi velice slušní a poctiví lidé a jsou mezi nimi lumpové, kteří se snaží nějakým způsobem tu funkci ve svůj prospěch zneužít tak, jako je to v té běžné populaci. Prostě to, ta policie prostě není, nepřišla z Marsu a není to něco, co by v této zemi nežilo. Je to prostě, jsou to naši spoluobčané a mají i své mouchy, i samozřejmě své klady, kterých doufám je víc. Co se týče té funkčnosti, tak byť posluchač samozřejmě si oprávněně stěžuje, tak jsme na tom zdaleka nejlíp z těch okolních států. Je to smutné tvrzení, ale prostě je to tak. Pořád jsme v té bezpečnosti na tom velice dobře. Pořád jsme schopni stíhat většinu trestné činnosti, která nějakým způsobem na tomto území je. A nějakým způsobem nejsou tady excesy, jako jsou třeba v Německu, kdy policisté prostě jsou ostouzeni za naprosto oprávněné zákroky vůči vetřelcům a podobné věci. Takže nedomnívám se, že naše policie si zaslouží kritiku, kam je potřeba jí brát tak jak je. A samozřejmě je potřeba vytvářet tlak na politiky, aby tu policii pokud možno nechali pracovat a nechali ji na pokoji, což teď domnívám se, že se poměrně daří. Kolem toho roku 2000 to byla naprostá katastrofa, to jsme se skutečně dostali na úroveň nějaké Afriky. Ano, bylo to tak. Takže, pane Skalický, já vám děkuji, že jste si na nás udělal čas, bylo to velice poučné a jak jsem řekl, příštím tématem bude bezpečnostní rizika neziskovek a zahraničních kapitálů, které nám ovlivňují i současnou vnitřní politiku České republiky. Souhlasíte? Souhlasím, budu se těšit, děkuji za důvěru a dobrou noc. Já vám přeji taky dobrou noc a já se za nějaký čas ozvu právě s tímto tématem. Takže ať se vám daří a dobrou noc. Děkuji. Tak vážení posluchači, a já se s vámi loučím pro dnešek taky. Pustíme si na závěr písničku Pochodeň od Tomáše Ortela a já předám vysílání dalšímu studiu Svobodného rádia. Ode mne ze studia Beta je to všechno a já se s vámi loučím a přeji dobrou noc.